Dobrý večer, tak samozřejmě jsme rádi za dva body, nesmírně si vážíme, ale na druhou stranu jsme hrozně zklamaní za to, jak jsme dokázali ztratit vyhraný utkání během pár chvíl a prostě to by se stát nemělo a je to prostě neakceptovatelný takhle s tím hazardovat a takhle lehko vážně prostě přijít o tři body nakladně, kde by pro nás určitě byly před zápasem hodně důležitý a brali bychom všema deseti, ale za mě všechno. No, tak já taky nevím, jestli to je takhle nahoru dolů. Samozřejmě za toho stavu, co byl, tak jsme byli úplně dole, protože neprojevujeme šance, nevyužíváme přesilovky, to nás strašně sráží. Nakonec jsme to dokázali srovnat a dostali jsme znova přesilovku v prodloužení a tu jsme bohužel nevyužili, jo. Kde jsme mohli získat další bod, který my potřebujeme, ale zase na druhou stranu ten bod určitě bereme.